Jaro je na spadnutí a to znamená, že je potřeba připravit motorku na novou sezónu. A po tom, co jsem všechny předchozí přípravy nechal dělat v servisech, různě tady po Zlínsku, tak jsem se rozhodl, že tentokrát si udělám servis sám. A protože se jedná jenom o takové malé drobnosti, jako třeba olej nebo nějaké kosmetické vady, to znamená, že jsem si nakoupil nějaké díly a spotřební materiál různě po internetu. Co se týče spotřebáku jako oleje, filtru a tak dále, tak to se prostě zvolil tady nejbližší shopy. Ale měl jsem i pár takových zvláštních drobností, jakože třeba, nevím, podřený rámeček kolem světla a nějaké další detaily. Ty jsem teda zkoušel schánět různě po bazarech nebo spíš po nějakých bouračkách, ale to musím říct, že se mi teda vůbec nepovedlo. Nevím, jestli ta moje motorka je natolik specifický kus, že jich není dost, nebo prostě ta domluva s těmi bazarníky nebyla úplně dobrá. To znamená, že jsem se rozhodl nakoupit originální díly na Parts Depot. Trvalo to zhruba 14 dnů a všechno mi přišlo. Takže teď už jenom zbývá to dostat na motorku. No. Jsem sám zvědav, nikdy jsem to pořádně nedělal. Vytiskl jsem si nějaké návody, stáhnul jsem si servisní manuály. Takže tohle video může dopadnout určitě dobře. No. Pojďme se na to podívat. Teď si teda podívám, co mi přišlo. Tohle by mělo být dílej z Parts Depot, ale předtím jsem si ještě objednal olej. A nádobku na olej. Aby jsem to oddělně moc nezaprasil. Ale předpokládám, že to zaprasím i tak. Každopádně je to asi užitečná věc. Já ještě mám olejový filtr, ale ten už mám v garáži, protože jsem byl netrpělivý. Díval jsem se, jestli jsi si objednal správný rozměr, naštěstí jo. Stejně tak, jak jsem trošku laboroval nad tím olejem, ale taky bych řekl, že jsem zvolil správný. A jestli ne, tak to můžete klidně zase napsat do komentářů. Tak. Teď co mi vlastně přišlo. Vypadá to jako smetí, ale jsou to díly. Tak. Tady máme nějaké šroubky, co mi chyběly. Tenhle by měl být, tuším, že na krytku pod sedlem. Tenhle by měl být uchycení světla. Tohle, víte, co to je? Tady mám nový rámeček kolem světla, protože ten starý mám trošku podřený, takže si ho vyměním, doufám, že to je ten správný rozměr, ale měl by být. Tady je ještě nějaká podložka a tady máme. Rámeček kolem, tuším, že pravého budíku, protože ten mám taky podřený, tak jsem si říkal, že pokud jde, tak si ho vyměním. Ještě jsem teda kupoval tady ve Slušovicích kartáč na čistění řetězu, mazání řetězu a čistění brzd, to znamená, že tohle všechno mi tam čeká. A teď všechno tohle musím dostat na motorku. Tak rozhodl jsem se, že začnu něčím jednodušším. No, jednodušším, ještě jsem to nedělal, takže si vyměním olej. První chyba, nevzal jsem si rukavice, asi to bude špinavá práce, co se dá dělat. Tak pojďme na to. Olej se měnit nebude. Já mám takový velký nástrčák, je tam trošku větší, než jsem si myslel. To znamená, že ho budu muset koupit. Jak se říká, pokud chcete něco dělat, musíte být nářadí. Takže klíč už mám na olej a dokonce jsem si vzal i rukavice. Tak pojďme na to. Screw.
dlouhý šroub. Tak, olej je vypuštěný. Teď přijde další legrace. A to olejový filtr. To bude zajímavé. To jsem ještě nedělal. Hlavně na to nemám nástroj, tak doufám, že nebude potřeba nějakou hrubou sílu. Uvidíme. Jsme na plánu, nemám na hradě. Doli ho nemohli, třeba po litru by se to mělo vlézt. Vzal jsem 10x40 olej, 4 taktní. Snad jsem to trefil dobře. Díval jsem se docela dlouho, ale tady tenhle by měl být v pohodě. Kdyby náhodou nebyl, očekávám zase nějakou smrť v komentářích. Nálevka. Tak to bude lepší. Nic dosudat kosmetické věci. Tady tohle je malá odřenina, které bych se chtěl zbavit. Navíc je to trochu šišaté, tady je zase vidět. Plus, tady je to taky lehce odřeno. A proto tohle. Nejdřív zkusím to světlo, to by mohlo být asi jednodušší. Tady na to. So outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? Tak. Světlo dole, je co jednoduché. Tady jsou potom ještě dva šroubky, které drží rámeček, takže to by se mělo dělat. Mělo by to jít předat jinak v jedné. Taky by se ho měl trošku očistit. Na to. Musím říct, že nakupování těch dílů přes pár zdy půjde úplně v pohodě. Trošku jsem se toho bál, ale zatím se zadařilo. Já jsem vlastně ukázal, proč jsem zobral tady celé světlo. Já jsem si teď všimnul, když jsem se díval na nějaké pazarové kusy, jak mám tady vlastně palubovku nebo budíky, tak mám tady docela velikou mezeru, nevím proč. A potom jsem vlastně zjistil, že tady vedení vlastně brzdové hadice je dané vlastně mezi budíky a tady vidlici. A tím pádem vlastně tady byla veliká mezera vlastně mezi budíky a regálem, tak není. No ale aby jsem se dostal vlastně k tomu uchycení, tak jsem musel sundat celý předek, trošku to vlastně vrátit zpátky, narovnat, dát vlastně hadici bokem. A teď
se mi to tak nějak jakože podařilo a musím teda zase zpátky. Spunky hotovo, hodíky jsou hotové úplně, všechno drží, všechno jede snad. A teď už dáme jenom rámeček a vnitřek světla. Tak, to by bylo. Ještě si potřebuju trošku tlumiče nastavit, protože jezdil jsem celou dobu na měkkých. Je to vlastně nejměkčí poloze, neměl jsem klíč. Takže dám si to něco tvrdší a uvidíme, jak to bude. To by bylo pro dnešek skoro vše. Ještě mě čeká taková malinká drobnost. Všiml jsem si, že závaží na konci dítek jsou takové trošku dobité. Tak by se mi přestřík. Mě teda už potom došla baterka kameře a stihl jsem ještě vyčistit brzdy a namazat řetěz, což bylo docela jednoduché. Ale když jsem potom koukal ještě na ne, tak jsem zjistil jednu věc, že jsem něco posral. A docela mi to vyděsilo. A když jsem vlastně lil olej do motorky, tak jsem zjistil, že jsem jí dopřál trochu víc, než jsem musel nebo měl. Takže momentálně mám asi pár deci přes limit. A když jsem se díval na internet, co to vlastně znamená, tak mě to vyděsilo, že to může poškodit motor, blablabla. To znamená, hledal jsem vlastně, jak ten olej z tam a jednoduše vytáhnu. Jedna možnost je, že oddělám vlastně šroubek ze spod, kde se vypouští a opatrně něco vypustím, ale to jsem si říkal, že by se mi asi nemuselo úplně povést. Ale potom jsem zjistil, že to jde ještě možná jednodušším způsobem. V podstatě jde vsunout hadice od rozprašovače. Ale zjistil jsem na to ještě možná jednodušší způsob. Stačí mít klasický rozprašovač, strčit tam tu hadičku a něco málo tam odprášit zase ven. Takže budu to zkusit. Tak, já jsem to tady zkusil. V podstatě samozřejmě není to pro to určeno, ale pokud náhodou se vám to stane, tak jde vytáhnout několik deci oleje za dlouhou dobu i rozprašovací hlavicí. Ale jednodušší bude asi to tam nalít správně. No. Aktuálně mám na horní hranici risky, tak jak jsem to chtěl. A ještě to teda ukážu. To asi jde nebo nejde. Jde to teda velmi pomalu. Ale funguje to, je to zajímavé. Takže tak. Tohle mi trvalo asi 5-10 minut. Takže poučení do příště. Jinak motorka je ready na sezónu. A já jsem se něco naučil.